Fakt nevím. Panu systém je. To je moje. Ne, není. Je, není. Panu systém nekoušil. Jo, hele, já znám, kouším, to je tvoje, to je 100% tvoje, já to poznám, to hrdlo poznám. Koukej, všude ratinka. Je, že zasedla místo, vy. Prostě poznám. Aby nás za to nikdo nemohl napadnout. To bylo dobrý, to prostě pozná. Odmata kalhoty, co do toho nevejde pomalu. Právě, že se do nich chodí jako jedinej tady z té domácnosti. Jo. Normálně To má nějaký to takový, ty můj Ty moje lásko, pojď sem. Tak mohl nanejknout. je, to bude sám problém. Já jsem si to nějak neuvědomil. Já jsem říkal, že tady nesmí ta práce. Hele, on nemá muziku, měl by nám zatancovat ještě. Kdo pustí muziku? Ne, to si já snadu, že? Muziku. Ale abych se slíknul. Nemáme muziku. Měl by nám zatančit. Já tady pán? Kde máš cekinku? Jo, Šup, šup, šup. já chtěl sukinka do... No šup, šup. Angulo! Ale je tam něco diskotékovýho, ty trubičko. Já jsem faráčíčka. To je prstižka. Myslíš, že to má sem poslouchat? Tak jsem na to udělal včera. Stačí koukat. To tady jako Františka, jo? To máš, jo? Prostě spolu zatančit, jo. Tvoje zemská. Já ti to ty zmetku vysvětlím, až půjdem někomu. Ale podívej se na tu kuličku, já mi mám zdal, bolizu. Ale tucnou. Podliky. Ty moje koule. Joj. Co tam vrazím? Jak to není můj? Ty tam nějaký opadly od toho včerejška. Jdeme si vedle říkat pohádky, pojď. Já se budu mluvit. Jak šel Bodulínek do prdela. Ale ten tu nezavřel. A nevíš, že je ta muzika? My nehrajeme. Zase nehrajem. To pustila, jenom že lidé to... Ale je diskotékový. GS, ne? GS nás ne, to netančíme u GS. A pokud... Já teda nevím, jo, ale GS máme tady teďka před sebou. Já mi to si. Tam jako like, jo. A počkej, bych koukal na to, jestli... Dáš. Ty moje Čekám, když to takhle můžeš tam? To mi děláš to, ono to... Těch kulatých pouzdřeń. No, taky se může stát. Malá se ti bude bát. Nebude, ta z toho ještě nemá rozum. No, to je panda, no. Dále. No a já nahlas trošku. Ještě. Jdeš na to. Nahlas. Já se na to nemůžu ani koukat, Houpe ti, jo. Ještě. Ne, polízej. Pojď. Já jsem musím trošku to. Ukážu prsty. Bravo, aby tě to nebolelo. Ale trošku ti to tam jsou. Sedím. Aha. Možná. Ukaž se, Bírko. A zaplatí, bronko.
Dohra, tady. Já už myslím, že se pálí tak. Z medvědů je... Ukaž mi zipky. Z medvědů je želabína. Máme barevnou sklid. My máme televizi. No, tak hustý. Medvědi, nic nevědí. On takový medvědí. Oni v tom rostou, oni se v tom roztejkají. Ale jaký otrhneš po televizi? To je vonělá svíčka. Já byl taky, ty by museli dávat naši tónu. Přesto přes počtu. To jsem dneska hovoril. Včera, heč. To se má taky kluby, já jsem vám Není a hole. Hole nemá. Ty čujete, já si žiju počkat. Páče, ty lásko má, nikdo nemůže věřit, že jsi ženská. Pádám časno, páče. Dej mi tu košil. Necháš slavo. Nedělej to. Komu říkáš lidi, to jsem ti říkal neříkej. Jsi jeden. Já mám strašný problémy. Já byl na třešním. Byl na třešním, že by nějak něco potřeboval, ale to prostě moje kota. Máš můj střík. To dám. ukaž. No, budeme na sandáči. Já vám pak bude ukazovala všem. A šéfu, šutko, potřeb si můj šuj. Tvoje lásku, chlupatá. Podle mě se chtělo spát a už se mi nechce. Aby je víc rád Pojď jdi pryč, na, čapuča, vem si. A ty se tu rozvedla, takže to na mě. Ale máš si Nike. Víc trošku víc Nike, ne? Ne, to máš právě jasné. A mám se schodit. Hlavně dnesky odkud. Kočička. A dobrý. Říkej jim, že jsi mongol. Co si dejte vy dva lízátka? Pojď sem tu malý zátko nezrobí. Kleopatra. Tam nám na přístaděnsko. Malá se živí. Až skončí natáčí na udělení. Máma ti leze do obrazovky, víš? No jo. Luďo, No jo, vy rodinko naše, no jo. já jsem to dělal jednou, jenom jednou. Já už jdu. A taneček, vážený. Když tam jsou ze strojnou. Proč ne? Koukej, jak mu to hezky jde. Tancuj si s tím mongolem. Pojďte minci. Bude víc. Pojďte minci. Přesně by to. Slyšíš? Ty nahrává. Kaši. Už se... Ale můžu. Už je na záchod, už je Ale na bez ovoce mi to tam je, já tam mám ovoce. Jasný, no. Nejsi vyvořilej, viď? Ty mě jako podvádíš, jo? Ty čouro. To ti nedaruju, protože bude stát draho, ty hajzla. Pojďte, pouště nemá ráda, prej.
bráněj. Nechcete, říkám, že svůj lásku tady mezi dělky paty, machačky, kousky, ukači, vyšedovky, armuha. Dejte mu to kumila toho krstana na hlavu oranžovýho. Já si to dovolím, jestli máš takhle. Počkám, jak je můj brouku. A se to opatrně. Ale podívej. Ale jsem ho měl na čele právě tady. Mě trošku to. To by se dalo. Pustenka dostane Polska, petelka mňám. Co? Ty mu takhle. Ty mu drážku. Můj bráško. Takže to bude taky já tě namasiruju. Já tě vykoupil. Já se zneužiju. Nevládí. Že se to nikdo nesmí o nás vidět. To bude jen mezi náma tajný, jo. To asi láskou tajný nejde. A to nikdo neslyší. Ty broučku, ty miláčko, věci. Potom to nějakou louku. Ježišmarja, ale tohle to jsi mi neřekla. Já mám na žádný. Brouko, ty jsi nějak zkoušku, já jsem byl zvyklý na to. Na to. Co mám si? Voskudla, mám si gacer na louku. Tady brouko, nejsem tady. Ty moje lásko. Tu ty nejdeš na kudrnky, ty když dáme trsat. Cože budu koho, co co? No, zatancujte. Jo.